Felix. Ten by záviděl, ty jsi. To nevím, slyšel, jak jo. Jsem zase dělal ochutnávku, tak zahrál tam, pak zakopl, Dára ho přešla. Já myslím, že pomůže aspoň zvíno, jako je dědouk už, jo? No, se okople byla, ono přestoupla se dál, vzal si Leošovi víno, říkal, že hlavně chce nějaký sladky. Já nevím, co tenkrát jsem tam měl, to ještě neměl Hibernál, loni to bylo. A nechal ho ležet. A já mu říkám, ono tak, můj však baví ho zhruba. Úplně. No má, přestoupla a šla dál. On zakopla, on nebyl na lidi. Úplně nezájem. Stářím upadlo. No, upadlo. Moje kolik? 80. Už? No, myslím, že jo. No, ale to je jiné. On je fletejné. Kolik má dáde? No. Tak už 50. Dáde, dáde. No. No to musí být. Má 50. Ona je taková natekla. Ona je celá natekla. Ona je natekla. No,